Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu o vzdělávání 9 let na tvrdo, který běží na platformě Dataran. A dnes se budeme věnovat tématu matematika a k čemu nám vlastně je. Mám k tomu dva velmi speciální hosty. Já vždycky říkám, že jsou to dva speciální hosté, ale dneska jsou velmi speciální. Prvním, koho bych chtěl přivítat, tak je Tomáš Chorbák, který má a u něj je spoustu důvodů, proč si ho sem pozvat, ale já to raději přečtu, protože každý z těch důvodů by byl důvodem, proč by měl být tady. Tomáš Chorbák je učitelem matematiky a tělesné výchovy na prvním i druhém stupni základní školy Baška, nedaleko Frýdku Místku. Zároveň učí na Pedagogické fakultě Ostravské univerzity didaktiku matematiky, to znamená, jak učit matematiku. Učí tím vlastně budoucí učitelé. Ve škole mentorem pomáhá začínajícím učitelům i studentům na praxích a v roce 2019 zvítězil v učitelském získal učitelské ocenění Global Teacher Prize Czech Republic a s ním se dostal i do světového kola v Dubaji. Vítej, Tomáši. Dobrý den. A zároveň bych chtěl přivítat i Petru Prokopovou-Machalovou, která 20 let učila matematiku a nyní pracuje pro pražskou pobočku České školní inspekce. Ahoj, Petro. Dobrý den, ahoj. Já úplně začnu první otázkou a to je, co je vlastně smyslem matematiky. Já jsem to ještě tak možná chápal na základní škole, trojčlenka, vypočítávání, když mi někdo vrátí peníze v obchodě, ale třeba na té střední škole už jsem vlastně moc nepochopil, proč se učíme všechny ty funkce, které tam jsou. A kdykoliv jsem se zeptal, proč se to učíme, tak nám paní učitelka řekla, že to budeme potřebovat k maturitě. To bylo vlastně jediné zásadní zdůvodnění. Proč se vlastně učíme matematiku? A to začnu asi u Petry. Já si myslím, že matematika je důležitá kvůli tomu, že rozvíjí logické myšlení. To je asi to nejpodstatnější, co já vnímám v matematice. Rozvoj logického myšlení. Ale logické myšlení můžeme rozvíjet jako i v jiných předmětech. Určitě, ale ta matematika jde na první dobrou. A potom kritické myšlení, což si myslím, že je druhá zásadní věc u matematiky. Dobře, Tomáši. Mm-hmm. Já si tady asi přidám k Petře. Jeden pohled je takový jako celospolečenský, že prostě bez matematiky bychom tady třeba spolu jako neseděli a takhle, ale to většinou tomu jednotlivci nestačí. Takže proč se učíme matematiku? Je to opravdu rozvoj toho logického myšlení, který můžeme rozvíjet i někde ještě jinde, ale matematika má jako jednu velkou výhodu, že je exaktní a bezesporná. My můžeme spolu diskutovat o tom, jestli husitské války byly pro Česko dobře nebo ne, ale o tom, že odmocnina ze stovky je 10, tak na tom se prostě musíme zhodnout. A díky tomu i ty diskuze mezi těmi žáky nebo mezi námi vlastně můžou někde jako vést a na tom se prostě vlastně někdo jako má pravdu a tak můžeme tříbit nějaké, já nevím, právě tu diskuzi a to přemýšlení. A jestli ještě tedy můžu doplnit, tak vlastně matematika je i v našich zákonech, protože výroková matematika je součástí vlastně každého našeho zákona. Tam máme ty čárky, íčka, áčka, nebo a ono to má v matematice svůj význam a vlastně i v těch našich zákonech mají tady ty věci svůj význam a svoje místo. Já bych to asi potřeboval víc vysvětlit, to jsem vůbec nepochopil. Matematika a zákony, jak to spolu souvisí? Tak když máte třeba kočka a pes, tak musí být oba dva dohromady. A když máte kočka nebo pes, tak tam máte buď to kočku nebo psa. Ale ne, nemusí tam být zákonitě dohromady. Takže záleží, jestli je tam čárka nebo tam není čárka. Přesně tak. Dobře, já bych se raději posunul. Raději bych odešel od zákonů a matematiky. Hele, mě by zajímalo, jestli je matematika vždycky jenom pro chytrý. Že mně vždycky přišlo, že matematika, stejně jako český jazyk, jsou jakýmsi filtrem, že každý z nás, tady sedíme s každým člověkem, který prošel maturitou a který prošel i vysokou školou, tak na určité úrovni musel zvládnout matematiku i český jazyk. A já bych se chtěl zeptat, jestli je to oprávněné, proč by to měla být zrovna matematika? Chápu, že nejste češtináři, ale jestli mi zdůvodníte, proč tam je matematika a proč tam není něco jiného. Já jakožto učitel humanitních předmětů bych mohl říct, proč neřešíme třeba u dětí empatii, dobrovolnictví, nějakou míru spolupráce. Proč to musí být zrovna matematika? Já jsem tam slyšel vlastně dvě otázky a to je vlastně první, jestli matematika jenom pro chytrý. A potom druhá otázka, kterou jsem tam zachytil, bylo vlastně, proč zrovna matematika je ta vyvolená. Tak kdybych měl říct na tu jako první odpověď pro ty chytré, tak to možná Petra potom jako doplní i nějak, ale co zrovna i šéf ČŽ zmiňoval, tak u nás je vlastně
společensky dáno vlastně to, že prostě buď v tematice jsem dobrý, nebo nejsem. A skoro nic jako mezi tím, jo? Že plno dospělých, já jsem na tu matiku nikdy nebyl. A nejlépe, ty vlastně taky nebudeš. Jo? A takhle už si to často nesem až skoro po generace, že nám vlastně v tomto chybí to růstové přemýšlení, že jako tou tvrdou prací se v té matematice můžu jako zlepšit, když na sobě budu pracovat. Tak to je nějaký jako společenský konsenzus, který jako vnímám, že se jako ta společnost prostě dělí. A druhá jako linka je v tom, že jak učitele jako vnímáme jako ty žáky, jestli na chytré nebo slabé a tak dále, tak to je zase ale spíš otázka, jako co je cílem matematiky. No a druhá vlastně ještě ta otázka, proč zrovna matematika je ta vyvolená, tak je to nějak jako historicky dáno, jako já vnímám, a já bych byl úplně asi jako i v pohodě, že by došlo k nějakému jako přehodnocení společenskému, že co třeba vnímám, tak já nevím, vůbec jsou tady jako disciplíny jako psychohygiena a mentální zdraví, a které jsou už důležitější než matematika, možná, ale zatím to je takhle a to tady asi úplně nezmíníme, ale je to spíš jako ta historická stránka, si myslím. Víš nějaké jiné pozadí, Petro, než historii, že jsme na to zvyklí, že zkoušíme děti z matematiky a je to ten filtr? Já si myslím, že ten filtr je tam správně nastavený, co se týče úrovně základní školy, ale třeba tady byly v minulosti diskuze o tom, zda maturita z matematiky povinně pro všechny, a tam už si úplně nejsem jistá, protože ta první otázka, jestli je jen pro chytré děti. Já si myslím, že matematika je pro všechny děti. Dejme tomu do 7. třídy, kdy se jedná vlastně do oblast aritmetiky a geometrie. To je něco, na co se ty děti jsou schopny v reálu sáhnout, co prostě je kolem nich. V okamžiku, kdy v 8. třídě je takzvaná písmenková matematika, ta algebra, tak tam už ty děti, které jsou spíš počtáři, než tak, jak bych to řekla, než že by rozuměli té vyšší matematice, tak tam oni selhávají dost často. Takže matematika ano, na základní škole dejme tomu klasicky do 7. třídy, kde je ta počtářská hodně, ale potom ta, která už je hodně abstraktní, tak tam vím, že děti, které jsou slabší v matematice, tak hodně selhávají, což asi mě do jisté míry potvrdí, že v okamžiku, kdy se z toho stává abstraktní věc, tak ti slabší žáci odpadávají. Mají jedinou možnost, a to je se to jak kdyby nadrtit postupy. A pak jako to můžu zvládnout, ale vlastně netuší, co se tam jako děje vůbec. Jo, to si myslím, že si dokážu představit o sobě. Já jsem maturoval z matematiky, maturoval jsem za jedna a rozhodně nejsem matematik a jenom jsem, že jsem cvičená v opice, jako mám tu schopnost. To znamená, že jsem se jenom naučil postupy, které jsem aplikoval, a samozřejmě byly nějaké otázky, které jsem si nepřál vytáhnout a nevytáhl jsem je, proto jsem dostal za jedna, ale jako nemyslím si, že bych v tom byl dobrý. Nicméně, dobře, já si dokážu představit, že jsme dali do přijímacích zkoušek matematiku, protože nám nějakým způsobem ukazuje tu vůli se propracovat. Jo, musíme přece jenom, když máme přijímačky, tak ty děti musíme přece jenom jako dát do toho pořadí a určit, kdo tam do té školy půjde nebo ne. Ale přijde mi, že matematika je asi nejvíc předmětem, kde nebo oblastí, kde hodně závisí ten úspěch toho dítěte na zázemí té rodiny, že to není o tom, že se to dítě samo propracovává, že to nemusí být úplně to samé, jako že já mám každý ráno vůli vstát dřív a jít běhat a tím se zlepšuje moje fyzická kondice, ale že je tady spíše to zázemí té rodiny, protože když tady mluvíte o té písmenkové matematice, tak je spousta rodičů, kteří už nedokáží dětem pomoci, když něco nechápou. To bezesporu. Tady na to jsou i tvrdá data, že děti, které nemají sociální zázemí doma v rodině, tak dost často ve škole i selhávají. Ale má to svoje ale. Když ty děti chodí do třídy, kde mají ostatní žáci vyšší sociální statut, tak oni jsou schopní se na ty děti, na ty své spolužáky navázat a ti spolužáci jsou schopní ho vytáhnout. Běda ale školám, kde je vlastně segregace, kde jsou děti kompletně s nižším sociálním statutem, a tam vlastně se dostávají do začarovaného kruhu. Ty děti nemají
tahouny a vlastně tím, že ani rodina nefunguje tak, že by ty děti měly nějaké vyšší ambice, tak zůstávají pořád na těch nižších příčkách. Takže tady to jsou na to fakt jako tvrdá data. Já dám do toho ještě jako jenom přesně, prostě je to takhle, ale jen taková jako pozitivní linka, že vlastně tohle má sílu jako zlomit učitel, který věří, že má opravdu dopad. To je jako i v odborné literatuře, že největší dopad má učitel, který věří, že má dopad. Pokud já věřím tomu, že opravdu měním ty lidské životy, tak já je potom teprve můžu začít měnit. A vlastně pokud to dítě má jako smůlu hold jako v tom rodinném zázemí, tak bude jako aspoň co nejvíce zvyšovat tu šanci, že chytne toho učitele, který věří, že s ním dokáže jako hnout. A to je třeba jako taková velká výzva jako pro učitele vytáhnout ty děti, které doma to prostředí nemají, vytáhnout je prostě nahoru. A já se vrátím k tomu, jestli ta matematika je právě jenom pro ty chytré. Ty jsi to teď trošku zmínil s tím učitelem a myslím si, že to platí i pro ty děti, pokud si dítě myslí, že na to nemá, tak samozřejmě nikdy nedosáhne úspěchu, než když si myslí, že na to má a je průměrný nebo podprůměrný, tak se dá očekávat, že dosáhne lepších výsledků, než to dítě, které si nevěří. A jestli skutečně, když máme dobré učitele, který mají dobrou přípravu nebo dobrou průpravu a učí děti. Jestli ty děti jsou schopni dosáhnout vysokých výsledků bez ohledu na to, co bychom mohli nazvat, nakolik jsou třeba inteligentní nebo nakolik jsou chytrý. Jestli je tam vždycky nějaký strop, a bavíme se asi o té matematice na základních školách, jo? Nebudeme se bavit o matematice někde na matfizu. Ale jestli na té základní škole, jestli ten dobrý učitel je schopen s tím dítětem, který je průměrný, je schopný ho vést tak, aby dosáhl jako velmi kvalitních výsledků. Třeba v té písmenkové matematice. Nebo jestli je tam ten mentální strop? Do jisté míry ano, ale tady opravdu souhlasím s Tomášem, že strašně moc záleží na osobnosti a dovednosti toho učitele, kam to dítě je schopen dotáhnout. Ale ono totiž strašně moc záleží o jakém dítěti se bavíme, jestli je to průměr, jo? Jestli je to jakoby běžný žák, tak tam šikovný učitel je schopen ty děti vytáhnout hodně vysoko. Ale pokud je tam žák, který má, kromě toho, že nemá dobré zázemí v rodině a ještě k tomu má nějaké specifické poruchy učení, tak tam je to pro učitele obrovská výzva v dnešní době, protože ty nůžky jsou velmi otevřené, protože když tam je dítě s nějakou mínusovou specifickou poruchou a pak je tam dítě, které je mimořádně nadané či nadané, tak pro učitele je to obrovská výzva tam nasytit oba dva póly, ale i ten střed, jestli mi rozumíte. Jo, jo. To určitě. To je Tomáši, to bych se mohl zeptat jinak. Byl by si schopen učit jako dítě a vytáhnout dítě se svými dovednostmi, jakože tebe považují za velmi dobrého učitele a že by si vytáhl skutečně dítě, které nemá ty předpoklady k tomu, aby dosahovalo vysokých úspěchů. A to dítě chce, jo? Bavíme se, je pozitivně motivovaný, ale řeknu to tak, jako není moc chytré. Já jako nebudu odpovídat určitě jako na sebe, to je prostě hrozně individuální, ale co si myslím, že je prostě důležité, je opravdu, že ten učitel věří, že to dítě je schopné, to znamená, že má důvěru v dítěte, a, nebo v dítě, a druhá je, že věří sám v sebe, že to dokáže. A to je třeba, co řešíme i jako ze studenty vlastně na PAJDě, je to, že jako co má být cílem výuky vysoké školy těch studentů, má být vychovat sebevědomé osobnosti. A ne, že si někoho, kdo si tam krčí jako vzadu. Takže my vlastně v tom terénu, co jako potřebujeme v těch školách, je, aby jsme měli opravdu sebevědomé učitele, které znají svoji jedinečnost, a já tomu vždycky říkám i učitelskou sílu, že vím, v čem je opravdu já jsem jako jedinečný. A pokud ten učitel má jako to dané sebevědomí, dokáže důvěřovat dětem, že to zvládnou, a dokáže teda věřit sobě, že ty děti dokáže vytahovat, tak pak je velká šance, že to fakt jako nastane. Ale když tohle není, tak to už jako spíše ne. Musí tam nějaká synergie pozitivních sil. A k tomu ještě teda doplním, že ten učitel musí být dobrý pedagogický diagnostik. Jo, on může věřit, ale musí umět to dítě taky diagnostikovat.
aby ho potom třeba tím, že on chce, tak aby to dítě nemělo z toho jeho chtění nějaké trauma, protože už prostě, i když by taky chtělo, tak ta diagnoza, jestli tomu rozumím správně, že ten učitel musí umět nastavit nějakou úroveň, které by to dítě mohlo jako dosáhnout, pokud... Spíš musí vědět, na jaké úrovni to dítě je, když k němu přijde do třídy, a stanovit mu takzvanou zónu nejbližšího vývoje, kam ho může popotáhnout. A já ještě dám, jako je, Peťa začala povídat o tom diagnostikový, jako linka, která, protože to bylo hodně o výkonu, jak kdyby tahle otázka, jak tahat, a to mi přijde, že právě klasická, často to bývá prostě ta matematika, buď na výšce nebo na gimplu, že ten učitel jednou rukou píše, druhou má, že skoro, jo, a to je prostě ten výkon, že je ten učitel zahleděný na výkon. Já bych řekl jenom třeba zase, co ze studenty si jako házíme, jako úplně jednoduchý kompas kvalitní výuky jsou, že tam jsou zastoupeny tři složky, a to je radost, vztahy a výkon. Jestliže ten učitel v té hodině opravdu rozvíjí radost, protože tam je fakt jako nějaké jako radost té hodině, ty děti se občas, že něco zvládli, prostě dá tam ten minimální úspěch pro každého. Jsou tam vztahy, to znamená, že se můžu bavit jako s tím parťákem a dohadovat se, kolik to je a proč to je, a toho učitele dokážu přijmout jako nějakou autoritu, ale zároveň jsem schopen mu jako říct otevřeně, jak to jako vidím zrovna s tou úlohou. Ale samozřejmě ten výkon, ať do toho nejdeme, protože bez toho by to byl takový ten zatuchlý rybníček prostě. A jestli tam jsou tyhle tři věci, tak v tu chvíli může nastat obrovský progres nejenom jednotlivce, ale celé třídy, protože tam je strašně důležité si pořád uvědomovat, že ten jednotlivec jako je tažen tou třídou, a že to, v jakém prostředí jsem, je pro mě jako fakt jako úplně zásadní. Když jsi mluvil o té radosti, trošku mi to tak jako naskočilo, jestli matematika z nás třeba nedělá i lepšího člověka. Že to je takový jako hrozně pozitivní, se tak o tom hezky jako vyjadřuješ. Nedá mi to se nezeptat, když určitě se koukáte na přijímací zkoušky, jednotné přijímací zkoušky, stejně jako státní maturity, a vidíte tam, jaké jsou příklady z matematiky. Já to nejsem schopen vůbec posoudit, nechci tuhle diskuzi vést jako za sebe, ale zajímá mě váš jako názor jako odborníků na matematiku, jestli si myslíte, že ty příklady jsou dobře stavěné, jestli zjišťují správně to, co zjišťovat mají. Petro, já vím, že to není tvoje parketa, nejsi z Cermatu, jsi z České školní inspekce, ale jaký je na to tvůj pohled? No, my máme nějaké výstupy, které garantuje RVP, rámcově vzdělávací program, a ty výstupy by měl vlastně žák 9. ročníku naplnit, a v současné době, tak jak je postaven Cermat, tak tam skutečně ty výstupy jsou obsažené. Tam není nic moc navíc, i když v minulých letech obávaná úloha číslo 16, která opravdu tam byla kombinatorická nebo na posloupnost, vyžadovala už vyšší jakoby kognitivní myšlení u těch dětí, tak to byla přesně ta úloha, kde se lámal chleba. Tohle dítě patří na gymnázium, tohle dítě patří na odbornou školu, jo, jestli mě rozumíte. Takže myslím si, že v současné době ty cermatovské testy jsou nastavené tak, jak my máme současný rámcově vzdělávací program, a v současné době v České republice neexistuje nic lepšího, jak by se děti dokázaly rozřadit do škol. Platí to i pro maturity, Tomáši? Já bych se možná spíš věnoval jako těm přijímačkám, protože přece jenom střední asi jediné, kde neučím, tak nejdu někde, kde tomu nerozumím. Já už jsem taky pár jako testů jako takhle vytvářel a v podstatě... Trevník. Ale ne cermaťácký. To bylo právě proč je žít, to ne. A tím jenom chci říct, že vlastně vždycky, když se na to podívá někdo jiný, tak v tom vidí prostě jako chyby a zádrhely. Takže v tomhle bych byl jako, nechci být kritický, mě se to rozhodně jsem pro, ať jsou nějaké jak kdyby centrální testy, než aby to dělali ti učitelé na té střední škole, protože to jsem zažil já, že jsem dostal jenom nějaké rovnice a lomené výrazy a bylo to jen ta tupá numerika. Nebylo tam žádné přemýšlení. Já třeba za úlohu 16 jsem rád, že tam je, protože to je opravdu ta vyšší, jako to hlubší přemýšlení. Co je pro mě vlastně ten největší problém? A to je, jak kdyby množství času, kterou na tohle, na tu obrovskou kupu úloh ti žáci mají, stejně jako v češtině. A tady jako vlastně, a tomu jako nerozumím, OK,
já nevím, jestli potřebujeme jako zhrnout veškerou docházku za celých 9 let do jednoho testu, tak mi to vlastně přijde nesmyslné, protože ty děcka hlavně, kdybychom jim protáhli ten čas na 2 hodiny, tak už mentálně odpadnou, oni nic podobného v životě nezažili ve škole, takže to je blbost. Takže za mě by tam těch úloh prostě mělo být méně, protože takhle vysloveně diskvalifikujeme ty, kteří nepočítají rychle. A jako vlastně myšlenka u matematiky, že není o rychlosti, ale o hloubce přemýšlení. A ty testy vysílají úplně jiný signál a ještě vlastně vedou zase, ta rychlost vede jenom k tomu, že ty děcka to furt musí trénovat jak ty opice. A musí to trénovat vlastně na rychlost, že si to stopujou. Jo? A my vlastně úplně deformujeme tu výuku matematiky, že najednou říkáme, je to hodně toho udělej a udělej toho hodně rychle. A to je třeba, kdybych, to by byla jako jeden podnět, kterému já, jako kdybych měl říct, tak třeba ten nerozumím. Takže pokud to rozumím správně, to znamená, úlohy jsou v pořádku, to, jak je to stavěný, je v pořádku, ale chtělo by to větší časovou dotaci a klidně méně jako příkladu. Jinak asi je nutné říci, že cílem těch testů není to, aby všichni uspěli, ale naopak. Byly rozřazení. A to je v pohodě, ale rozřazení podle toho, kde cílíme s výukou matematiky. A když si vezmete jako i současné RVP nebo nové RVP, tak vlastně jako opravdu necílí v matice ani na rychlost, a necílí ani na množství, ale jako na hloubku přemýšlení a na nějaký, jako, nějakou diskuzi a takhle. Takže že vlastně se to úplně míjí těmi cíly jako té základní výuky. Ohledně těch úloh, tady bych to jenom jako doplnil, jako já jsem za to, aby tam bylo co nejvíce jako těch úloh, které se nedají jak kdyby tak našprtat. Petr, ty jsi se nadechovala a my jsme ti skočili do řeči. No, já jsem to zapomněla. ale já jsem jen chtěla říct vlastně to, že dobrý matematikář neznamená, nebo dítě, které umí matematiku, neznamená, že umí rychle počítat. Jo, to je o té hloubce. A tady v tom já tady vidím taky ty limity těch přijímacích zkoušek, že vlastně většinou to dítě, které je nadané na matematiku, tak si říká, jejda, to bylo nějaké jednoduché, pojď, musím si to ještě ověřit, že skutečně jsem to vypočítal správně. A tady dochází ke ztrátě času, protože si nemusí úplně jakoby třeba i věřit u těch zkoušek, že to vypočítali na první dobrou správně, protože přece jenom je to obrovský tlak na to dítě, od rodiny na to dítě, od společnosti na to dítě, že ty jsi měl přece samé jedničky celých 9 let, tak teď přece ty zkoušky musíš zvládnout a vlastně 2 zkoušky rozhodnou o jeho dalším životě. Jo, takže tady to souhlasím, že ten časový pres je na ty děti abnormální. Já jsem spoluzakladatelem a jeden ze moderátorů skupiny Učitelé Plus. Na Facebooku je to asi, bych řekl, největší učitelská skupina, tam se 40 000 učitelů. A často se tam o matematice diskutuje. A když se pohybují mezi akademiky, tak hrozně nadávají na středoškolské učitele, že jim posílají čím dál tím jako děti, kteří jako mají méně znalostí z matematiky. Zase středoškolský učitelé se brání tím, že mu zase jim učitelé ze základní školy posílají děti, které toho ví podstatně méně, než věděli děti třeba před 10 lety. Určitě dochází k tomu, že dáváme na děti méně nároků v matematice, nebo ne? No, tady já si myslím, že je hrubá neznalost středoškolských učitelů a vysokoškolských učitelů, co se týče rámcově vzdělávacího programu. Protože to, co platilo třeba před rokem 2017, už neplatí teď, ale prostě na středních školách to leckdy nebylo zaznamenáno. Že? My na ze začátku naší profesní kariéry jsme s Tomášem v matematice v 9. učili třeba goniometrické funkce, to je sinus, kosinus, tangens, kotangens. Ale v současné době už to je vyškrtnuto, už se to neučí, je to rozšiřující učivo. Ale na některých středních školách to vůbec nebylo zaznamenáno a pořád se to po těch dětech chce. Tudíž tam dochází k tomu, že učitel dává na toho učitele na základce, že vlastně ty děti neumí ze základky to, co mají, ale tam došlo k nějaké revizi, kompenzaci toho učiva. To znamená, že ti učitelé na vysokých školách mají vlastně pravdu, když říkají, že ty děti, které tam přicházejí, toho umí méně, ale není to z toho důvodu, že by ty děti byly jako hloupější, ne. Jenom po nich chceme méně. No, chceme méně.
My po nich chceme právě čím dál tím více, proto se musí v některých předmětech to učivo kompenzovat. Protože třeba matematice přibyla finanční gramotnost, ale nepřibyla hodina matematiky. Takže my musíme nějakým způsobem tam redukovat učivo, aby se tam mohla učit finanční gramotnost, která si myslím, že je velice důležitá do reálného života pro děti. Jo, takže tady je prostě potřeba myslet v celém kontextu, nejen v kontextu matematiky. A já to dám ještě teď podepisuju to, co říká tady Petra, a dám to ještě jako do širšího nějakého globálu. A to je ti, co na to si stěžují, jsou třeba jenom ročníky A a výše. A v podstatě, co bylo jako cíl matematiky kdysi? Kdysi bylo naučit, vyřeš Pythagorovu větu, vyřeš, já nevím, goniometrické funkce a tady tohle. My máme teď vyšší cíle, nebo jiné cíle, i. My máme, OK, ať dokážeš, já nevím, když vidíš úlohu, tak dokážeš prostě vyřešit tu Pythagorovu větu. Dokážeš ale jít i do té aplikace, takže se ti rozvíjí nějaké dovednosti, že jich dokážeš opravdu něco aplikovat. A pak si to ještě můžeme, já mám jako moc rád takové jako čtyři cíle jako učení, a to jsou jako znalosti, pak jako dovednosti a nějaké kompetence. Potom je jako třetí, kdy je vztah k předmětu, že jako rád, mám rád matematiku, rád přemýšlím. Ne, že právě ti rodiče jak říkají, uf, hlavně, že už to mám za sebou, že už to nemusím absolvovat. Jo, co si člověk odnese? A ještě čtvrtý je ten, jak kdyby, jako za mě nejvyšší cíl, a to je sebevědomí člověka. Sebevědomí, které se vám, jsem sebevědomý v matice, mám nějaký problém, dokážu ho vyřešit, ne, že se před ním schovám. A to se mi přenáší do celé mojí osobnosti. A jestli jdeme po těchto čtyřech cílích, tak neříkám, že máme jako vynechat znalosti, to musí jít všechno jako postupně u toho učitele. Takže já musím rozvíjet znalosti, u toho diferenciu výuku a tím pádem já nevím, se učí každý žák a tak dále a pracuju s tím sebevědomím a ke vztahem z předmětu, ale už to není jenom o těch znalostech, jako to třeba bylo kdysi. A to je zrovna třeba myšlenka od Víta Hejného, který je tatínek od profesora Hejného. Hele, já jsem vždycky s učím a odjíždí nějaký dítě na rok někam a vrátí se. Po tom roce tak asi vezmu stranu a povídáme si o tom, že mě zajímá, jaký jsou dojmy, co tam na té škole bylo dobrého nebo špatného. A když někdo přijede ze Spojených států, tak často říkají, a jsem učím na střední škole, a oni říkají, no, oni tam v matice brali to, co já jsem bral, někde jako v šesté třídě, jo. A strašně se tomu jako vysmívá, jo, jako jak ty Američani jsou prostě hloupí a tak dále. A já jsem si říkal, asi bych to možná pochopil, že my jsme takhle jako dobří v matematice, nebo asi možná bych, ne dobří, ale náročnější, než třeba jako ve Spojených státech. A asi bych to chápal, kdybychom byli národ inženýrů, jo, nebo kdybychom byli národ techniků, že se nám to propíše do nějaké té kvalifikační struktury. Tomu jsem našel ve zprávě České školní inspekce, já to tady přečtu, jo, je to zajímavé. Přes 60% žáků základních a více než 70% žáků středních škol nesouhlasí s tvrzením, že by se učili matematiku proto, že je baví. A přes 50% žáků základních a více než 60% žáků středních škol se na hodiny matematiky vůbec netěší. Zároveň koukám na ty výsledky, které my dosahujeme v mezinárodním srovnání, a české děti na tom nejsou vůbec špatně. A mě by teda zajímalo, proč nemáme rádi něco, v čem jsme vlastně dobří? No, už to tady zaznělo. Záleží na osobnosti učitele. Jestliže matematiku učí někdo, kdo je jenom předkladač informací, vzorečků a tak dále a učí se takzvaně frontálně, že opravdu je to jenom o tom, že učitel mluví a my zapisujeme. To je ten, jak píše a druhou rukou maže. Tak takové hodiny a takové učitele jsem já taky neměla ráda, potkala jsem se s nimi, ale ti, kteří ve mně probouzeli nějaký hlubší porozumění k tomu probíranému téma, tak to vím, že si pamatuju doteď. Ale ty mazače a psaci, ty prostě co psali a mazali najednou, tak tam si vlastně nepamatuju vůbec nic. A to jsem prošla gymnáziem a prostě, jo, takže fakt jako záleží strašně moc na osobnosti učitele. Ano, s tímhle jako rozhodně souhlasím, ale zároveň tam vnímám takovou, jak kdyby
společenský je kdyby nějaký konsenzus, že to je na úrovni zubaře. Prostě matika má bolet. Jako jo. Nebo vlastně matika nemá jako být jako příjemná. A s tímhle jsme se všichni jako, má to být dřina, prostě takhle to vždycky bylo. A my jsme jako s tím vlastně tak nějak stotožení, že se matika má prostě přežít. A tu o tom vykladají přesně ty výstupy. My vůbec si nedáváme ambici, a to mi přijde jako vlastně obrovská škoda, že prostě matematika jako má být jako zábava. Nebo zábava. Má být taková tvrdá práce spojená se zábavou. Všichni máme radí deskovky. To je prostě matika. Jenom toho dám, jako dám to do problému. Prostě jenom z toho není ten příklad, že jo, tak dětská zlomky sčítáme takhle. Teď ti, co nejdříve to chytí, tak to jdou počítat a ti, co jsou pomalejší, tak to časem nějak chytají. Koho by tohle jako bavilo? A vlastně podle těch výzkumů je mi strašně líto těch dětí, jako, že vlastně každý den musí absolvovat něco hodinu, co fakt jako vůbec nechtějí. A já bych byl třeba strašně rád, kdybychom se nad tím jako fakt zamýšleli a třeba by to byl jeden z, jako z našich cílů v matematice, jak změnit vztah dětí k matematice a bude to třeba pro nás i důležitější, než jestli tam jako udělají o dva zlomky prostě více. To je vlastně anekdotu, asi bych to neměl dělat, ale udělám to. Já si vzpomínám, že první věc, kterou já jsem matematice nepochopil, bylo až v 7. třídě, já jsem ještě neměl 9. A vždycky mě matematika vždycky bavila. Jo, jako vždycky mě bavila. A první, co jsem nepochopil, tak bylo takový to, kde ty auta se někde předhánějí, jako v nějakém kilometru se chytnou. A já jsem to nepochopil a dostal jsem 3, nedostal jsem kvůli tomu vyznamenání. A pochopil jsem to až v prváku od během fyziky a ta fyzikářka nebyla dobrá, musím říct. Spíš to šlo o to, že mám pocit, že jsem já k tomu jako vyzrál, k tomu, že jsem jako potřeboval asi trošku čas, abych trošku kognitivně vyzrál a chápal to. A přijde mi, že spousta dětí, a já jsem se potkal s něčím, co nechápu jako v 7. třídě, ale a spousta dětí na to narazí třeba ve 2. třídě, ve 4. třídě a potom dostávají ty 3, 4, 5 a už vlastně nemají žádnou možnost se zlepšit a přijde mi, že jsou často odsouzený jako k neúspěchu. A přijde mi to jako hodně výrazný rys jako v českém školství, že strašně tlačíme na to, že dítě v matematice ve 4. třídě, pokud jako neumí zlomky, tak, nebo já nevím, zlomky nebo cokoliv, jsem dal příklad, a že pokud neumí tuhle konkrétní věc, tak jako není chytrý a nemá právo jako získat kvalitní vzdělání. Proč jsme tím tak jako zatížený? Ty jsi tady jako řekl, že to je přesně tím, že to musíme jako protrpět, že jako každýho z nás to jako by socelilo, ale jako proč to je, proč na tom tak jako trváme? No já si myslím, že už na tom netrváme. že se to školství hodně proměnilo. Že opravdu tam záleží znovu na osobnosti toho učitele, ale tím, jak chodí mladší a mladší ročníky učit do škol, se stávají učiteli, tak se to lehce proměňuje. Už to není takové, jakoby drsné. Obzvlášť na prvním stupni ta výuka začíná být velice kvalitní a to nejen v matematice, ale i v ostatních předmětech. A teď tedy se trefím do našich řad na tom druhém stupni a na středních školách je to o něco horší, protože tam jsou ti exaktní matematici, kteří pořád ještě jakoby si hrají na tom svým písečku a myslím si, že v 6. třídě začínáme ztrácet ty děti především v matematice. A není to právě z toho důvodu, že je to součástí jednotných přijímacích zkoušek? Že se tak jako tlačí? To ne. Spíš je to takový nešvar, který se nám rozmohl na českých školách, je, že čeští učitelé hodně učí podle učebnic a ne všechny učebnice zaznamenaly ty malé revize, které byly v roce 17, 21 a tak dále. A učí učivo, které vlastně už není součástí RVP, nemělo by být ani součástí školního vzdělávacího programu. Prostě rigidně učí podle učebnic. Někdy jsou učebnice napsané tak, že jsou pouze výběrové, že se z toho má vzít jenom nějaké téma. Ale tím, jak jsme zvyklí, učebnice je de facto zákon, tak se tam učí kapitola po kapitole a tím, že ta učebnice má nějakou tloušťku a toho času je málo, tak na tom druhém stupni se
ti učitelé radši přiklápějí k té frontální výuce, než k tomu, aby s dětmi tu látku nějakým badatelským způsobem probrali, aby nad tím ty děti museli více přemýšlet, protože to zabírá čas. Jestli můžu k tomu, mě jako vlastně pak bych navázal na Peťu, ale ještě tam byla otázka jako předtím, a to je, dokud nebude celospolečenská poptávka po tomhle stylu výuky, jako je neskutečné, jako já třeba se snažím učit konstruktivisticky, jaké boje člověk musí na tom druhém stupni svádět s rodiči. To je prostě... Mohl by si vysvětlit, co to znamená konstruktivisticky s tím, že schvážíš boje v souvislosti, jak dopadá rozumím, s rodiči. Je to vlastně založeno na tom, že učitel přijde a předloží tam nějakou úlohu a dá dětem podporu, aby zkusili jako sami, přátek, a jsme takhle, já nevím, objevovali Pythagorovku. Ale fakt dostanou jako podporu, aby se mi tam nestratili, ale trvá to třeba hodinu, než ty děcka, na základě toho, že si tam něco jako maluju a řeknu, ty brďo, ty dva čtverce jsou vždycky, mají stejný obsah jako ten velký čtverec u každého pravouhlého trojúhelníku. A tohle trvá hodinu, než já udělám to, aby to třeba aspoň 15 žáků z těch 25 řeklo, a to je konstruktivistická výuka. Druhá je transmisivní, že přijdu, tak děcka, máme tady C na druhou, se rovná A na druhou plus B na druhou. A teď pojďme s tím dělat jako úlohy, dosazovat do vzorce. No a konstruktivistická výuka vlastně jako stojí ten čas a takhle, ale kolik jako rodičů jde do té jako protivky, že tohle nechce z důvodu strachu, že se pořád jako vlastně, dokud se tohle nezlomí, že se to nezmění, ta poptávka té společnosti, tak ubijou každého učitele, který takhle na tom prvním stupni, tam si to ještě dělejte, na tom druhém stupni a na středním v žádném případě, protože je maturita. A druhá jako ještě linka je podpora, protože tohle vlastně ty RVPčka jako chtějí, tam je to přímo napsané. V matice se má učit konstruktivistickým způsobem. A jaká je podpora těch učitelů, tak ta je vlastně jako nulová. V podstatě jako lektoruji učitele, takže tam jako přijdu, já je třeba pro to nadchnu, oni řeknu, tyjo, to je super, ty děcka fakt jako makají, to vypadá perfektně, ale tím to končí. Oni vlastně nemají, když jsem já nechodil na koučovací výcvik, tak to trvalo rok, kde jsem a furt jsme něco se dozvěděli a tak jsme to trénovali, zase reflektovali a furt dokole, jako byl bych na dvorečku, ale tím jsem se to učil. Ale takhle ten učitel nemá vůbec jako nějaké systematické vzdělávání. Ty jsi zmínila, že máme ten nešvar s těmi učebnicemi. Moje zkušenost je v tom, že učebnic většinou učí ti lidé, kteří si nejsou jistí tou odborností. Jo, a ty říkáš, že ne, to znamená, že i máme velmi dobré matematiky, kteří stejně používají učebnice. A jenom se tam stejně, jestli máme nějaká čísla jako o podílu aprobovaných učitelů, to znamená, jestli v těch školách ty učitelé, kteří učí matematiku, skutečně tu matematiku vystudovali a mají i nějaký didaktický základ. Je jich čím dál tím méně, protože fakulty nechrlí jak na běžícím pásu matematikáře, fyzikáře, chemikáře, těch je čím dál tím méně, protože prostě studovat tyto obory je docela náročné a museli jsme si to s Tomášem oba dva pečlivě odsedět a propočítat opravdu hodně, hodně úloh. Nejsou to úplně na první dobrou předměty nebo obory, které většina učitelů matematiky nemá zadarmo. Takže to si myslím, že je obrovský problém, že tam jako nechci říct, že převyšuje víc neaprobovaných matematikářů, ale je tam vysoký podíl učitelů, kteří nejsou aprobovaní. A to nejen, že nejsou aprobovaní, ale oni nejsou ani kvalifikovaní. To znamená, že nemají vystudovanou ani vysokou školu pedagogického zaměření. Já se k tomu zeptám, já jsem ještě našel v té zprávě, kterou jsem tady citoval, a kritiku českých učitelů matematiky, že nedisponují širokou škálou různých metod. Uh-huh. A já jsem si chtěl zeptat, jestli to není právě z toho důvodu, že pokud máme jednotný přijímací zkoušky, že nepotřebuju potom ty děti pozitivně motivovat. Jo? Že tím, že vím, že velká část půjde na jednotnou přijímací zkoušku, tak se prostě musí učit, i kdyby nechtěli. Jo, já to ve svých předmětech nemám. Prostě mé děti, když je to nebaví, nechtějí se učit, tak se prostě neučej, pokud je k tomu já nedokážu namotivovat. Ale mně přijde, že v té matematice nebo v té češtině prostě tam je ta vnější motivace, jestli to spíš není jako na škodu.
Já myslím, že i ta vnější motivace jako k tomu životu patří, takže ono to jako na škodu nemusí být, když se člověk neopírá jenom o to, že tam nejsou takové, a bude to, na co nám to je, bude to na přijímačkách, bude to na maturitě. Jo, když odpovídám na tu otázku tímhle způsobem, tak v tu chvíli jako zcela zneužívám té vnější motivace a koho jako by to bavilo, že? Takže spíše nemyslím si, že to musí být úplně jako na škodu do té motivace, to může pak i pozitivně se promítnout, ale jde o to, jak učitel s tím pracuje. Jak proto můžeme podporovat vlastně učitele, aby učili inovativně? Jaké jsou možnosti? No, já už jsem jak kdyby otevíral, jako jednu z těch myšlenek je prostě opravdu jako udělat systematické jako vzdělávání. Třeba jak jste se bavili o tom, že my máme v Bašce celkem dost učitelů, kteří nemají jako vystudovanou vysokou školu pedagogickým směrem. A musím říct, že tam je jako paráda. Oni se chcou učit za prvé. To jsou lidi, co jako vlastně přišli s tím, já vlastně neumím učit a chci se jako učit. Já třeba proti tady tomuhle jako vůbec vlastně jako... Jak jsou někteří zastanci, že mají jenom učit po tom pajdáku, to by ten pajdák musel opravdu chrlit jako kvalitní absolventy. Tak pak by ten rozdíl šel poznat. Třeba jak pan Jančařík tady minule povídal, tak to znělo fakt jako dobře. Ale jako prostě to tak jako úplně obecně nemůžeme říct. A teď, když přijde človíček, já jsem teďka byl jako mentor kolegyně a 2 roky jsem s ní byl jako v tandemu, prostě po roce to byla hotová jako učitelka matematiky. Prostě rok jsem se jí jako věnoval a zase jsem za rok dostal někoho jako dalšího. Takže třeba za mě jako mít kvalitního mentora ve škole, tak on vám každý rok může v podstatě vychovat jako skoro člověka, protože se mu fakt jako věnuje. Tak to u nás třeba funguje jako parádně. Já se teda za tam mentor znamená to, že ona učí a ty chodí za ní do třídy. Kdyby tam těch možností jako více, my jsme třeba měli spolu výuku, takže v začátku jsem učil já a ona se třeba jako dívala, pak jsme to reflektovali, potom jsme učili na půl, potom si chystala se mnou přípravu. Takže to je jenom jako jedna z mnoha možností, jak vlastně podpořit i ty lidi, protože já zase vidím to, že jako ona byla 20 let na katastru, řekla, já už tady nechci prostě dělat úředníka a další kolegyně s náma začala jezdit na tábory, prodávala v nějaké IT firmě a teď po 20 letech jako v IT firmě řekla, tyjo, to je tak super na těch táborech, já půjdu učit a teď začíná od nás učit IT od září. A vím, že to bude prostě parádní učitelka, když dostane podporu. Jestli ještě můžu. Strašně důležitá je i osobnost ředitele. Protože jak se říká, ryba smrdí od hlavy. Tak. Když ředitel prostě nemotivuje svůj pedagogický sbor k tomu, aby se dál vzdělával. A pokud ve škole nejsou mentoři nebo provádějící učitelé, tak ta škola stagnuje, nevyvíjí se. Zase to prostě při inspekční činnosti jde na první dobrou poznat, že tam nejsou vůdčí osobnosti, které by tu školu nějakým způsobem posouvaly. A jestliže tam nejsou, tak nemůžou být posunuti ani v těch dovednostech, znalostech, no znalostech asi jo, ale v těch dovednostech a kompetencích ty děti. Oba dva jste zkušení učitelé a máte zkušenosti s jiného matematikou. Jaký je základní rozdíl mezi tou matematikou, kterou jsem prošel já? To bylo teda, to asi víte, čím jsem asi prošel. To no, tak bylo... my také. No a vy asi tak, vy taktéž. A jaký je rozdíl mezi tou klasickou matematikou, jestli to mohu říct takto, a jiného matematikou? Já bych spíš řekla tradiční matematikou. Bo tradiční, ne klasickou. Jo, klasickou to je taková tradiční výuka matematiky. Jo. Tak první... Je ten někdyby matematický rozdíl a to je ten konstruktivismus, jak jsem jako říkal, že opravdu jako většinu času, je to třeba takové zlaté pravidlo, já nevím, 70% jsou aktivní děti, 30% učitel, což bývá jako naopak, že vlastně fakt ty děti, jako, i kdyby hodně je to na nich, ale musím podržet to, že se v tom neutopí. A druhá je ta linka a to je rozvoj osobnosti. Že jako vědomě pracuju s tím, že opravdu učím nějaké živé lidi a nejenom, i kdyby, že mi nejde jenom o tu látku. Takže asi to by bylo, jako kdybych měl říct jako úplně ve zkratce, tak ten i kdyby oborový cíl je ten konstruktivismus v matematice a potom je tam nějaký sociální cíl a to je, že jako opravdu rozvíjím osobnost toho dítěte. Já teda mám za to, To si myslím, že se říká i v prvním ročníku na pedagogické fakultě, že právě nemám učit předmět, ale mám učit děti. Jo, to znamená, nemám sledovat to, že to dítě zničím, proto abych dosáhl
těch výsledků nějakých očekávaných, dejme tomu, aby udělal test a já ho prostě úplně rozdrtím, ale nakonec mi ten test jako napíše dobře. Jo. Tak si myslím, že tohle bude asi dost podobný v té matematice. Jsem jde četl, že to je vlastně jedna z největších jako vůbec didaktických inovací, která u nás je, nebo inovací jako v oblasti jako vzdělávání. Šíří se koncept dejného matematiky do zahraničí, nebo ne? Nebo je to jenom naše specifikum? Šíří. Jako především na Slovensko. Nějakým způsobem šíří, ale tam se naráží na kapacity těch lidí. Hmm. My teďka vlastně vyvíjí se, nebo jsou i napsané učebnice pro střední školy, což já mám jako nevlastní dcerku, která prostě je nadaná a úplně jako trpí de facto a tohle by jí jako strašně jako pomohlo. Takže a na to padá velká část jako energie toho týmu. Takže nějakým způsobem asi ano, ale já si myslím, že to je jako hlavní ambicí. A teď, co ještě, o co se vlastně snažíme, je nabídnout podporu všem učitelům matematiky, nejenom hejného metody. A na to se vysloveně jako těším, protože teďka jsme měli nadaného, jak podporovat nadaného žáka v matematice tady v Praze. A bylo to prostě parádní. Jako. Takže já třeba za sebe budu radši, když se to fakt jako budem podporovat všechny učitele matematiky tady v republice a jestli to půjde do zahraničí, tak jestli na to někdo bude mít kapacity, tak dobře. Ale... Šíří, jak jsem říkala, se to do zahraničí máme, Hámat má partnera na Slovensku, Indici, která nějakým způsobem... Jsem zapadil Slovensko je zahraničí vlastně. Tím, jak tam bydlím. Že tam hejného metoda má už velký dopad, protože vlastně pan profesor Hejný nějaký čas svého profesního života strávil na Slovensku, v Bratislavě, v Martině, je to tak. A tudíž tam má nějaké vazby a ta metoda je tam docela známá. Potom kolem hranic českých, jak kolem Polska, Rakouska a Německa, tak tam taky se něco ví o hejného metodě. A protože pan profesor má hodně spolužáků, přátel, kteří působí na zahraničních fakultách, tak třeba víme, že na Oxfordu něco vědí o hejného metodě a napsalo se tam pár článků v Kanadě. Je to tak? Jo, takže není to neznámá záležitost. Vy jste tady zmínili o těch učebnicích, středoškolských učebnicích právě dle hejného matematiky. A já si pamatuju teda u svého dítěte na prvním stupni a už ji neměl na druhé stupni. To znamená, v tuhle chvíli hejného matematika už se vyučuje už na středních školách. Už jsou k tomu i učebnice i na druhém stupni. Není to jenom záležitost prvního stupně. Jako, kdybychom to měli takhle v naprosté většině, nebo v drtivé většině je to na prvním stupni, nějaká část je na druhém stupni škol a střední školy jsou jako v pilotáži v podstatě. Jaký je ten... Já ještě si zapomněl mateřské školy. Ty mají taky svou metodiku. Já jsem právě takhle docházel i do mateřin a to je naprosto paráda. Tam s těma jako pohádkama chodí a takhle a to je zase jiné. Často se v tomhle případě se často mluvilo o tom přestupu z jedné školy na druhé nebo mezi těmi jednotlivými stupni. A máme nějaké výsledky právě podle České školní inspekce, že bychom třeba dokázali říci, že ty děti, které prochází hejnou matematikou, mají lepší výsledky nebo horší výsledky a jak je to s tou přestupností, jestli je tam nastává tam problém nebo ne? Exaktní výsledky ne, ale Karlova univerzita zadala, teď nevím, co to bylo za katedru, myslím, že managementu, zadala zakázku, nevím, nějakou výzvu, jestli by nemohl být zpracovaný projekt na toto téma a z toho projektu vyšlo jednoznačně, že hejného metoda neškodí a v určitém úhlu pohledu, když se koukneme na ty výstupy, tak můžeme i říct, že ty děti dosahují lepších výsledků než děti, které jsou učeny tradiční matematikou. Ale data z České školní inspekce relevantní nejsou. Jestli můžu jako tu moji zkušenost vlastně k terénu, s jednotlivými žáky, tak co tam, jako, s čím vlastně jako oni chodí, tak problematické je pro ně to, že musí ty jako věci dělat strašně rychle na té střední škole, že vlastně dostanou zadání a hned to musí jako, že se o tom nemůžou s nikým pobavit, že když narazí na takové učitele, že to prostě teď to jako řeší vlastně na čas a že je to třeba
jako jí říkali, nebaví jenom jako poslouchat toho učitele, jak to vlastně mají jako řešit. Tak to jsou jak kdyby pro ně takové jako věci, na které si trošku hůř zvykají, co říkají jako výhodu, že v tu chvíli, kdy dostanou nějakou logickou nebo netradiční úlohu, tak v tom jako vlastně jsou nejlepší jako ve třídě. Víme dnes nějaký podíl třeba na kolika školách se vyučuje třeba na prvním stupni dle jiného matematiky? Tohle je těžké zodpovědět, protože škola je vytvořený systém, kde se učí hejného metodou, jenomže pro některé školy tím, že mají učebnici ve škole na hejného metodu, tak to znamená, že učí hejného metodu. Ale my pak přijdeme na hospitace a zjistíme, že mají sice učebnice, ale učí tradičně. takže tady zase na to úplně jakoby relevantní data nejsou. My víme školy, kde mají ty učebnice, ale nemůžeme s jistotou říct, že to jsou školy, které učí hejného metodou. Já bych tam jako dodal vlastně jako strašně důležitou věc, kterou jako vnímám i z toho mentorského pohledu, že ono se dá učit hejnou metodu jako fakt strašně blbě. Že to je fakt jako katastrofa. To jo, ať tady to není nějaké jako glorifikování. A zároveň to, kde jsem viděl, kde se učí metodou, tak bych tam okamžitě dal z radosti svoje děti. A jako úplně bych jim to jako přál. Takže je to hrozně moc jako o tom učiteli. Protože ten učitel, když se učit právě konstruktivisticky nebo tou metodou, tak musí mít jako opravdu sadu jako dovedností, které nemusí mít ten člověk, co to jako učil třeba nás, protože to bylo, že jsme chodili k tabuli a řešili. On teď musí, a to bude problém i těch nových RVPček, najednou jako obsáhnout, vytvořit bezpečné prostředí, musí umět diferencovat výuku, musí umět věřit dětem, to je často jako velká, jako jo, že... Já jenom upřesním, že RVPčka znamená kurikulum, to znamená to, co jsou děti, co by se měly naučit ve školách. A já jsem ve veřejném prostoru byl zaznamenán i spor, že ne každému, ne všem matematikům nebo učitelům matematiky se líbí hejného metody. Bylo to asi v důsledku toho, že myslím si, že konkrétně třeba pedagogická fakulta snad už nenabízí nic jiného než hejného matematiku, ale nevím. Byla pražská. Tam pražská. Mm-hmm. Jako byla to pražská. Bylo to víc akademiků. Asi nejznámější byl vlastně Mildlap, který není znám jenom v České republice, ale je to významný matematik. Není to žádné není to člověk bez jména a je to člověk, který je velmi úspěšný v zahraničí a známý a který se velmi jako ostře pustil právě do hejného matematiky. Byly ty kritiky oprávněné nebo ne? Protože přece jenom jako je velmi těžké přehlížet názor někoho takového, jako je právě Lasky Mendláb. Tak jednak tam je důležité říct, že on se potom i jako veřejně omluvil profesoru Hejnému, že mu napsal jako potom dopis, oni jsou i jako kamarádi. Prostě tam šlo nějaký jako střet. Co mi vlastně přijde jako na metodě, vlastně, že by mohlo být přínosné pro celou jako společnost, je, že jak vlastně jako využít to, že se tady zavádí nějaká inovace a vznikají s tím třeba takové jako boje. My chceme zavést jako teď zase nějaké inovace a to je vlastně stejná linka. My chceme jako inovovat výuku matematiky a nejenom matematiky. A ta paralela v podstatě podle mě budeme řešit to, co my řešíme jako v té metodě, kde vlastně jako narážíme. Tak to mi přijde vlastně, že by se jako dalo jako na tohle využít. Mně přijde, často jsem o tím přemýšlel, když se o tom bavím se svými jako kamarády, kteří se jako pohybují ve vzdělávací oblasti, tak často z nich, jako mnozí z nich zmiňovali, že ten problém toho sporu je, a teď neříkám, že to bylo konkrétně nějaké jméno, jako spíše ego, že se moc jako neodpouští ve vzdělávání to, že někdo úspěšný, protože co je nutné říct, hejného matematika je biznisově položená, že vychází kolem toho učebnice, jsou tam jako placené kurzy, je to něco, čím, když je člověk jako dobrý, může se i tím jako dobře přivydělat, je to trendová záležitost, ale že my na to ve vzdělávání vlastně nejsme zvyklí, že někdo přijde s nějakou inovací a je úspěšný, protože v Americe nebo ve Velké Británii by takového člověka oceňovali a bylo by to známkou toho, že může být kvalitním učitelem nebo má něco kvalitního, ale že u nás je to jakoby problematické. Jak se na to koukáte? Já bych jenom jako, proti vnímám, my třeba teďka ve škole zavádíme jako jinou inovaci a to je Eduten. To je finská jako matematika a to je, kde vlastně se, jako to je přes počítače, prostě se jde tohle a to je úplně stejný příběh, třeba bude, protože to je věc, která je úplně pecková, která vlastně jako v tu chvíli nemá smysl jako procvičovat jako v hodinách, protože ty děcka udělají za měsíc 2000 příkladů, ještě je to baví. Jo? Takže tohle je věc, která jako vznikne. Jsem na to zvědav, jestli to vlastně poběží jako
podobnou linkou, že se to neodpustí jako ten úspěch. A to jenom jako Mětyka Cinkova. Já si myslím, že vznikly takovéhle spory, hlavně kvůli tomu, že šlo o matematiku, že je to něco, co jako matematika, čeština, to jsou profilové předměty. Ale třeba už se nikdo nepozastavil, že máme splývavou metodu čtení, genetickou metodu čtení, máme Comenia Script, písmo. Jiné písmo. Jasně, tak na to taky museli být učitelé proškoleny. Taky to je biznis, ale protože to není tak na očích, tak neprošla tak obrovská diskuze kolem metod čtení či psaní. Děkuji, já bych teda uzavřel, to jsme tady bavíme a vlastně na konci, že je úplně jedno, když máme kvalitní učitele, jestli učí tradiční matematiku nebo jiného matematiku. Ale musí mít podporu. A když je to špatný učitel, tak je taky úplně jedno, co učí, protože je to vždycky blbě. A já bych moc krát chtěl vám poděkovat, že jste si udělali čas a přišli sem. A Tomáš Chrobák, který je učitelem matematiky na základní škole v Baška a zároveň učí u Frýdku Mísku a zároveň učí i na vysoké škole budoucí učitele a zároveň bych chtěl poděkovat Petře Prokopové Machalové, která sem dorazila z pražské pobočky České školní inspekce. Moc krát vám děkuji. Děkujeme. Děkujeme.